Vítejte u dalšího podcastu Emoční tuk. Mým krásným hostem je dneska Jana Zahradníková. Janí, vítej u nás. Děkuji, že jsi přišla. Děkuji, je mi ctí. Janičku znáte z Instagramu nebo z různých přednášek jako janavaňková.cz a jsou to i její webové stránky, nicméně Janička je vdaná, Zahradníková, bude mít, říkala mi, i změněný web, takže ji najdete brzo takhle, ale zatím je to janavaňková.cz. Děkuji. No a kdo je tahle ta krásná blondýnka, která sedí tady hnedka vedle mě, je nutriční terapeutka, vystudovaná a v Brně? V Brně. A dále také preventistka a průvodkyně zdravých návyků. Je také lektorka Fitness institutu a má svůj, jak to říct? Myslíš to centrum návyků? Ano. Mám centrum návyků. Máš centrum návyků. A pojďme rovnou k první otázce. Co to vlastně je centrum návyků? Ty jsi majitelka centra návyků. Co tam lidi učíte? Je vtipný, že často mě lidi vlastně zastaví a říkají centrum návyků, protože chodí okolo těch dveří a to jako tam odnaučujete kouřit, nebo je to nějaká protidrogová léčebna. Říkám, ne, nic takového, právě naopak. Učíme lidi, jak si vybudovat zdravé návyky a odstranit ty jejich staré zlozvyky. A já jsem vlastně začínala jako terapeutka, měla jsem poradničku výživy, ale čím intenzivněji to děláš a čím jdeš hloub s těma lidma, tak vlastně zjišťuješ, že není to jenom o stravě. Je to jakoby podstatná součást, ale ne jedna součást. Takže postupně jsem měla takovou tu tendenci a tu vizi, že to jako rozšíříme. Když člověk přijde a má nějaký špatný návyky, co se týče stravy, a už je trošku jakoby zaléčíme, tak potom třeba můžu odeslat k Romčovi, náš trenér, nebo k naší Suzance, fyzioterapeutka, nebo k naší Katy, která jde trošičku ještě hloubš do toho duchovna. Takže taková jako kooperace. Centrum návyku je místo, kde jsou prostě lidi, kteří dokážou lidem pomoci s vybudováním těch správných návyků, který právě aktuálně potřebují ze směru, který potřebují uchopit. Takže taková komplexní péče. Představuju si to jako lidi, kteří vlastně mají problémy s tím, že třeba neví, jak se stravovat, nebo mají nějaký zdravotní problém a chtějí, aby se vlastně vyřešil třeba jídlem, nebo aby jim pomohl vlastně se nějakým způsobem víc naladit na to zdraví. Představuju si lidi, kteří trpí třeba bolestí zad, nebo nějakým takovým fyzickým neduhem. Je to všechno tohleto? Vlastně tady ten sektor lidí, co za váma chodí? Přesně tak. Aby prostě jsme byli všichni na jednom místě a ne posílali klienta tam někam, čekačka měsíc na fyzioterapii, tam někam po různých jako vyšetřeních, aby jsme tam toho člověka dokázali vlastně přímo zdiagnostikovat, nejsme lékaři, ale aby jsme dokázali identifikovat ten problém a na základě toho už si ho předat, toho klienta. Takže přijde někdo, kdo má nadváhu, metabolický syndrom a zároveň ho bolí záda, zároveň by chtěl začít cvičit, zároveň potřebuje trošičku i pomoc s tím psychickým zdravím. Takže tak nějak, jak to vyplyne ze situace a jak usoudíme, co ten člověk potřebuje dál, tak potom už můžu předat toho člověka tím kolegům. Tak, ale vždycky ten člověk se objednává už na tu jednu konkrétní službu, kterou teďka aktuálně potřebuje a co z toho vyvstane dál, jestli potom to bude trenér nebo fyzioterapeutka nebo coaching, tak to potom přijde už samo. Super. A řekneš nám nějaký příklad z praxe, kdy třeba přišla, řekneme, nějaká žena s nějakým problémem a vy jste jí ho pomohli vyřešit, jestli nám může popsat konkrétně, co to třeba bylo, nemusíš jméno té paní a její zpětná vazba, jak se cítila a jak se proměnila. Tyjo, to je otázka, počkej. Tak většinou lidi přijdou s nějakým problémem a většinou je nějakým způsobem rychlej nebo pomalej vyřešen, ale mě třeba zaujal teďka poslední vlastně můj poslední klient, který přišel vlastně se svojí polovičkou. Moje kolegyňka se stará o přípravy na těhotenství anebo o maminky se stará po porodu a vlastně on šel za mnou. A já jsem ho poslala vlastně k Romanovi a nechala jsem si ho sama, takže spolu jsme poladili jídlo a vlastně Roman mu pomohl, co se týče nějaký techniky pohybu a takhle jsme si o něm předávali a sdíleli ty informace a interagovali jsme samozřejmě s Jendou a on po těch, já nevím, dvou a půl měsících, za 14 dní se budeme loučit, to bude konec 3měsíční spolupráce, tak říká často, že fakt jako je to jednoduchý, že fakt nevěděl, že
je to takhle jednoduchý, protože on má velmi náročnou práci, dělá jakoby na áru, takže je to zdravotník, který si teďka tím rokem jako covidovým prošel fakt jako intenzivně vyšťavený, vycuclej, podepsalo se to na jeho postavě a moc tomu nedával, protože sám už zkoušel prostě zhubnout a sám se zkoušel dostat dokupy a já jsem mu slíbila, protože se známe, je ze Zastávky, to je místo, kde jsem vyrůstala já, a tak jsem mu říkala, slibuju ti, že to je jednoduchý a slibuju ti, že prostě přesně budeš za 2,5, 3 měsíce říkat, že opravdu je to jednoduchý se prostě dostat do formy, pokud si budeš budovat ty správné návyky od toho začátku. A no a pak už ti to vydrží, protože taky ten cíl. Ne, že spolupráce, měsíc a konec a co teď, ale dát si ty krátkodobý udržitelný cíle, který na sebe navazujou a postupně si budovat ty dlouhodobě udržitelné návyky, protože seš výsledkem svých návyků. Každodenních. Každodenních, přesně tak. To je tvoje větička, kterou vlastně ty definuješ Centrum návyků v Zastávce u Brna. To je vlastně to městečko nebo ta vesnička. Který je vlastně Centrum návyků. Ano. To jsme neřekli, teďko už jsme to specifikovali. Ano, ano. Super. Takže si výsledkem svých každodenních návyků a krůček po krůčku s každým člověkem zvlášť prostě dáváš dokupy ty jeho konkrétní návyky. Takže a i těma všema informacemi, kterými, nebo díky těm informacím, kterými dostaneme od klienta už dopředu, takže my už přijdeme na tu schůzku s tím, že dokážeme identifikovat nějaký jeho průšvihy během toho dne, který se pak cyklej a každý den se opakují a to pak generuje ten problém. Takže s tím člověkem jdeme krůček po krůčku, strava, hranice, suplementy, pohyb, aby to pro něj bylo ale žitelný. To je to důležitý taky říct, aby ten člověk věděl, že něco mění, ale aby to pro něj bylo každý den jako bezbolestný, aby to pro něj bylo prostě žitelný. To jestli si bude 5 minut dělat Ferda kuličky s mlíkem, anebo kvedlat vajíčka na pánvi, to je prostě 5 a 5 minut, takže začít bezbolestně, dlouhodobě udržitelně pro toho konkrétního člověka zvlášť. Mm-hmm. Tak. Nádhera. Janí, dokázala bys teďko třeba z hlavy vyjmenovat pár věcí, který jsou právě ty zlozvyky pro ty lidi, co třeba lidi často opakují a schází se ti právě u vás v centru a třeba opakuje se ti nějaká věta, kterou ty lidi třeba říkají a mají to podobný. Jestli víš, co tě myslím, ty zlozvyky. Jo, chápu to. Co se mi často opakuje je, že opravdu lidi v tom hledají vědu. Jo, že si myslí, že opravdu držet, už to slovíčko držet zdravý životní styl, už to už prostě evokuje takový ty hranice, takový ty mříže, za kterýma oni se drží. A myslí si, že na ten zdravý životní styl nebudou mít čas, že to sežere spoustu času, že to sežere i spoustu peněz, může a nemusí. To je, jestli každý den člověk chce snídat avokádo, a na vajíčka si dávat kaviára, nebo si prostě udělá úplně normální snídani. A taky tam vnímám, že jsou v takovém kolečku uspěchaným a mají pocit, že na nic nemají čas, že si ještě nedokážou představit, že si půjdou 20 minut každý den na procházku, nebo že si zajdou 3x do týdne do fitka, nebo a nikdo ani nemusí. Ta otázka zněla, ty nejčastější zlozvyky. Jo, myslím si, že velký zlozvyk lidí je neumět si udělat na podstatné věci přes den čas, že jakoby v jejich hodnotovém žebříčku je vstanu, sednu ke komplu nebo jedu do práce. Práce. Přesně, práce, úklid děti, práce, bůh do postele vstanu, kompl, cesta, nákup, vařit a takhle, že se nedokážu v tom dní jakoby zastavit a líp prioritizovat, nastavit si hranice a ten takovej smýšlící zlozvyk v tom, jak to říct, je to, že si myslí, že to bude těžší. Že teďka je to pohoda, že to takhle jako teďka mají zajetý a že až něco začnou měnit, že to bude těžší, ale ono je to všechno mnohem jednodušší, organizovanější, je jim líp, mají větší sebevědomí, mají prostě ve věcech větší řád, moc velký řád zase taky není, je to taky občas na škodu, ale takhle bych to asi identifikovala. Takový prostě mylná představ, ten zlozvyk lidí je přemýšlet o zdravém životním stylu mylně. Že to je něco, co musí, ale on je to ve skutečnosti jako support, obrovská svoboda.
Že někdy ty lidi říkají, já mám teďko náročný životní období, třeba umřel mi někdo v rodině, nebo rozvádím se, nebo něco se prostě děje, státnice, maturita. A že vlastně teď potřebuju tu podporu v těch čokoládách, tom nezdravím, v těch smažákách a málo spát a Red Bulli a tohle všechno. A přitom, paradoxně, jestli mě doplníš, by jim pomohlo, když si odpočnou, zastaví se, udělají si nějaký dobrý salát s dobrým sýrem, který mají za 10 minut hotovej a bude jim prostě dobře. No, teďka nevím, jestli jsem se dobře chytla, ale... Jo, chytla ses moc dobře a pak bych měla ještě další otázku, že často lidi třeba, jestli se s tím taky setkáváš, anebo případně jak s tady tím pracuješ, když za tebou přijde klient a řekne, no já jako vím, co mám dělat, já vím, co mi tady jako říkáte, že by mi pomohlo, ale prostě to nejde. Jak s nima pracuješ? Vlastně já, protože znám rozkouskovaný celý jejich den, protože oni to vyplňují v tom dotazníku, oni vyplňují, kdy vstávají, co jí, kdy chodí spát, jak se vyspali, co jedli, jak bylo na záchodě a tak dál. A já na té konzultaci ještě se jich ptám jakoby detailněji, co uděláte, když stanete, jo? Co uděláte potom, jaký to je v práci, máte pauzu na oběd. A jelikož znám celý jejich den, tak dokážu zase nějakou prostě otázkou nebo nějakým nápadem tam vměstnat to, že to opravdu jde. A pak ten člověk, když už to vidí, i jako chronologicky časově zasazený do toho dne a pobavíme se, jak ty priority během toho dne změnit, jenom to pomodulovat, nemusí to být, že žádný extrém, tak jakoby si přijdou na to, že to opravdu jde. No, takže nerozkazovat tomu klientovi tohle oddělat, tohle přidat, tam cvičit, tady meditovat, tady fyzio, tady trenér, ale pojďme si prostě rozanalyzovat ten váš den a pojďme se pobavit o tom, co tam jde udělat líp, co tam vůbec nemusí být, nebo co tam má být míň a co tam má být naopak víc, abyste nepoznal, že se něco změnilo, ale vlastně se změní skoro všechno. Radikálně. Takže jo, takže jako vždycky to jde. Když člověk chce, takový to kliše, tak to vždycky jde, ale přesně se s tím setkávám. To nejde. No tak když to nejde, tak co tady jako děláte, že jo? Takže... A když právě ti ten človíček řekne, no ale já dělám všechno to, co mi říkáte a nefunguje to. V čem většinou je třeba ten... Ono se tomu říká bod zlomu nebo to jádro pudla. Otázka zněla, když mi lidi říkají, že dělají všechno to, co mají dělat, ale jakoby ty výsledky prostě nepřicházejí. Přicházíte pak třeba například na to, že nakonec se přizná, že úplně třeba ta strava není taková, jaká by měla být, nebo že třeba spí 4 hodiny denně. Je to tohle, nebo to jsou ještě nějaké další věci? Ty víš, já přemýšlím právě nad situací, kdy se to někdy, nebo kdy se to děje, ale je dobrý a tou praxí, kterou každodenně prostě dělám, se učím i já sama dobře interpretovat. Protože když řekneš snížit sacharidy, nebo snížit tuky, nebo navýšit sacharidy, nebo navýšit bílkoviny, tak co to konkrétně? Přesně, co to znamená? A jakmile já tomu člověku dávám takhle tužku a papír a řeknu mu tak, máme prostě 50 minut za sebou, teďka v 10 minutách pojďte si naplánovat na základě toho, co jsme si teďka řekli, co tam ráno odděláme, odpoledne přidáme, večer tam bude, před spaním tam bude, tak pojďte si celý ten den váš prostě napsat. A na základě toho, jak on to píše, tak já pochopím, že to jako pochopil, anebo to nepochopil. Takže jak já vidím, že jsme se nepochopili dobře, tak už na tom konkrétním dni, tom harmonogramu, který on si prostě píše, že tak zhruba by to mohl pozměnit na základě toho, co pochopil, tak já tam ještě můžu jako zasáhnout. Ale ne, jakoby nemyslím si, že bych teďka v tomhletom roce pustila někoho z praxe bez toho, aniž bych si ověřovala, jestli jsme se jako pochopili, uchopili. Jo. A většinou už ti lidi k nám chodí takový, kteří už mají to za sebou hodně. A chtějí už teďko. A už to jakoby, přesně tak, mají tu velkou motivaci a chtíč to uchopit správně. Tak. Ale samozřejmě na tom klientovi poznáš, jestli to chápe nebo ne. Vidíš, jestli... Není to taková ode mě nalejvárna, aby jenom člověk kýval. Prostě je to debata o tom, co je možný, co není možný, v čem se cítí, v čem se necítí. A je krásný vidět ten vývoj. Je krásný vidět to, co právě na prvním sezení nešlo, tak na dalším sezení automatika. Pojďme to prostě posunout dál.
Mně se moc líbí ten tvůj přístup, protože vlastně, když si to představuju, tak vidím ty lidi, že opravdu odchází s těma informacemi, ale dělají to. Že tam není takový to odejdu s tím, no ale najdu si ty výmluvy, proč to nedělat, ale odejdu s tím, vím a dělám. To je úžasný. Že ty je vedeš i k tomu, aby sami se zamysleli nad tím, že když už do toho investují čas, peníze, energii, tak aby opravdu to bylo tak, jak to má být. Jo. Paráda. A taky důležitý i pro terapeuty, i pro ty lidi, kteří chodí k těm terapeutům, je, aby terapeuti dávali prostor pro věci typu ještě jsem to nezačal, protože jsem to prostě nedal. Tohle už dávám, ale tohle jako ne. A dát tam takový to, já to chápu, je to úplně v pořádku, takový to bezpečný prostředí pro to, aby ten člověk se vyjádřil i k tomu, co prostě mu nejde a co jako nezvládá. A zase najdeme ten nějaký způsob, který dokáže jakoby líp uchopit a zároveň vytvořit bezpečný prostor, aby ten člověk se přiznal a ten člověk, ať se přizná, ať to vezme do těch svých ruk a řekne, já jsem to z nějakého mýho důvodu nezvládla zaimplementovat, můžeme to pořešit znova. A protože když jsem začínala, tak jsem se setkávala, přikládám to takovému mýmu nedostatečnému, neintenzivnímu, jakoby, jak jsem neměla tu praxi, tak jsem asi těm lidem ani nedokázala na začátku vytvořit právě tady ten bezpečný prostor, ověřit si, jestli všechno chápou, že když člověk začíná, je to jiný. Ale čím jsem v tom díl, tak tím se víc snažím, aby ten člověk mě byl jakoby upřímnej a myslím si, že už to i lidi cítí, že prostě můžou spustit slzy, že můžou si prostě zanadávat, že můžou se přiznat a že můžou se pochválit. Jakože taková ta důvěra mezi tím klientem a tím terapeutem je jakoby obrovsky důležitá. Co se celíš? Protože úplně hltám každý tvoje slovo, protože přesně takhle to má být. Jo. Tak jenom kejvu a souhlasím. Jo. Janí, nádhera. A chci vám říct ještě ostatním do éteru i do videa, že vlastně s Janičkou se známe hodně dlouho a Janička je pro mě člověk, který je neustále pozitivně naladěný. Takže i v její přítomnosti, když člověk je, tak vlastně nasává. Takže opravdu stačí jenom tu Janičku poslouchat. A věřím, že kdybych byla v místě toho tvýho klienta, tak bych, ano, za prvý, načerpávala bych informace od tebe, protože vím, že mi dokážeš pomoct. Za druhý bych to dělala, přesně to, co bys mi doporučila, že je pro mě dobrý. A za třetí bych byla vděčná za to, že přede mnou sedí takováhle kočka, takovýhle člověk, který prostě ví a umí pomoct. Takže to teďko si právě tak jako říkám, že ty klienti to od tebe musí vnímat, že opravdu seš ten člověče, který seš ten průvodce. Víš co, toto je krásný téma, jak jsi načala ten pozitivní přístup. Tak já jsem o tom nedávno psala na Instagramu. Je, teď jsem se drbla do toho mikrofonu, snad jsem to nějak neohrozila, ale... Asi ne. Tak křič, Marťo. A pozitivní přístup, že... Marti, možná to znáš, že lidi si myslí, že ta naše práce je, že si přijdeš do toho křesílka, teď si s tím člověkem jako pokecáš a on jde dom. Přesně tak, jako no problémo, všichni jeho hrdličky zpívají, ptáčci svrdlikají, ale vlastně být energeticky připravená na toho klienta, to je taky velká práce a proto už já těch klientů na den mám málo, takže na den mám maximálně třeba 3 klienty, protože s tím klientem jsem třeba hodinu a půl nebo hodinu, podle toho, jestli si vybereš 60 nebo 90 minutovou konzultaci, ale já už tam jdu připravená, já už tam jdu s těma informacema, lékařský zprávy mám projít, nějaký testy mám projít, dotazníky mám projít, mám tam identifikovaný ten problém, mám toho člověka nějakým způsobem nacítěnýho a pak jenom mladíme to, jestli já jsem to pochopila, všechno vydedukovala správně a už jdeme k té cestě a někdy ti přijde člověk nalomený, někdy ti přijde naštvaný, někdy s předsudkama, někdy si nevěří, někdy měl blbej den a teď se to nějakým způsobem projeví, protože jak to znáš, člověk může, tak to prostě pustí. COVID, jo, COVID období to bylo pro lidi velmi náročný a taky ustát tady k tu nějakou energii a zlomit jí a zkusit jí otočit v to. Bejt tam ten maják vlastně. Bejt tam ten maják. Aby ty lidi se nebáli. Přesně. Je někdy náročný energeticky. Přesně. Hodně. Ale zároveň ten pozitivní přístup lidi vnímají mylně v tom, že si myslí, že to jsou prostě jenom úsměvy a na sílu to otáčet na úsměv. Ale pozitivní přístup je opravdu brát to tak, jak to je. I když to bolí, i když zatím je spoustu slz, i když to nemusí dopadnout dobře, tak pozitivní přístup pro mě znamená, vezmu to, jako přijmu to tak, jak to teďka je. A to, že to přijmeš a
počítáš s tou variantou a přijímáš tu variantu, že se to nepovedlo, tak tě dává do takového zvláštního i klidu, protože a proto nemůžeš být jako naštvaná, zabubřela, nic v tobě nevře, panický ataky, úzkosti. Teďka já vnímám ty lidi, jak oni se snaží myslet pozitivně a teď ty úsměvy. Že to jako bude dobrý. Přesně, že to tím, že oni si budou vtloukat do hlavy, že musí myslet pozitivně, tak oni vlastně potlačují ty svoje emoce, které si mají jakoby prožít. A vyvíjí na sebe ten tlak. Přesně, další tlak. A takhle se v tom jakoby cyklí. Takže ty, jak jsi mluvila o tom pozitivním přístupu, tak já mám za sebou taky spoustu kotrmelců v nějakých psychických kruzích, jo, sama se sebou. A vlastně jsem tady před 2 rokama přišla na to, že být pozitivní je toto. Přijímám to za každou cenu takový, jaký mi to přijde. Takže proto možná jsem i víc v pohodě pro ty lidi, protože já se nenechám jakoby nakazit nějakou špatnou atmosféru, protože já vnímám, že ta špatná atmosféra teďka tak je. Prostě je. No. Necháš se rozhodit? Víš, že to je zkušenost nebo cesta toho člověka, jsi opravdu ten stabilní bod, ale zároveň, jak mluvíš o tom pozitivním přístupu, tak taky se dovolíš plakat, dovolíš si nadávat, být naštvaná, bouchnout do stolu. A jak? A to je ten pozitivní přístup, který i tebe kotví, uzemňuje a ty se pak cítíš vlastně sama sebou a jsi i pevná pro ty lidi, že vlastně se můžou opřít, nemusí se bát. A to je úděl toho terapeuta, já si myslím, jakoby celkově. A být opravdu takovej, fakt ten maják, jakoby svítit, že to bude dobrý, ano, ale zároveň mít pořešený i svůj život. A teď mám otázku právě na tebe. Máš nějaký denní rituály nebo něco, co tě hodí vlastně jakoby do toho tvýho klidu, do tak, no vlastně do klidu, z čeho načerpáváš? Tak poslední dobou, pokud není to každý den, byla bych, lhala bych, kdybych řekla, že každý den je prostě jedinečný, tak jak to vypadá vždycky na Instagramu, tak mě lidi píšu, já vás obdivuju, jak to všechno zvládáte a stíháte. Já říkám, toto není každý den, to je, já jsem taky jenom člověk úplně stejně, jak vy tam někdy buším do polštáře, úplně stejně, jak vy tam nadávám rumpnu s tou poličkou. Prostě můžu i vždycky říkám, všichni jsme stejný lidi, protože na ten záchod si ráno všichni stejně dojdeme. Přesně. Až na princezny samozřejmě. Ty nekdy. Pojď dál. Jo, tak ráno pro sebe. Jo, já vždycky říkám, když se probudíte, tak a zase na každýho, každý potřebuje jiný návyk. Na někoho je to moc, někdo meditovat. Prostě pro někoho je to jakoby směšný, není tam, je to pro něj obtěžující. A zase by to byl ten nátlak, a zase by to byl ten nátlak. Na sebe tlačil, když to není přirozený. Přesně, takže já to vezmu za sebe, třeba se toho někdo chytne, třeba ne, ale osvědčil se mi vlastně ten začátek toho dne, když začnu pro sebe. Když stihnu vyjít na východ slunce, vyjdu. Když se mě chce spát, spím. Když ráno začínám prostě vodou s citronem, vodou s octem, vezmu si nějakou suplementaci, kterou vnímám, že je pro mě teďka v tomhle období prostě v pořádku. Když mám hlad, uvařím si snídaní, když nemám hlad, protáhnu se, dám si nějaký stretching, jdu na denní světlo, pokud nejsou venku, tak aspoň na balkon, jdu na denní světlo, nadechnu se a já mám mantru. Jakoby já si říkám mantry, protože jsem měla období, kdy jsem nevstávala ráda, což je hrozný. Ono se to nezdá, ale jakmile se probouzíš už, že do toho dne nechceš, tak je to těžký jakoby pro toho člověka. I když máš skvělou práci, skvělýho manžela, skvělou rodinu, z nějakého důvodu, a já taky vím nějakou svoji historii, z nějakého důvodu tam občas našeptávali hlásky a prostě nechtěla jsem do toho dne vstávat, takže jsem si vytvořila prostředí, můžou to být otázky, můžou to být papírky, může to být něco, co vám bude signalizovat to, že se každý den můžete svobodně rozhodnout, jak to ten den bude vypadat. A já mám tu mantru, že dneska bude úžasný den, protože si ho úžasný udělám. Prostě dávám na sebe tu zodpovědnost, uvědomuju si to, že to mám ve svých rukách a že můžu kdykoliv, jakoby cokoliv. Takže to je moje mantra, pak teda nějaká yoga, stretching, když mám čas a chuť, pak nějaká snídaně, když mám hlad a vlastně takový jako nenásilný ráno. Někdy posloucháš je to sama sebe? Tak vlastně ta intuice, intuitivní ráno pro sebe. Blbý je, když někdo právě zase začne slovíčkařit a řekne, já mám chuť na ten croissant s nutelou, že jo, toto není úplně ta zdravá jakoby intuice, takže pojďme si zase říct, co je to ta intuice, která vás dovede k tomu zdraví a k té harmonii a co je taková ta výmluva. Zlozvyk. Přesně. To není ten zdravý návyk. Přesně tak. No potom jdu většinou se chystat na klienty nebo jsou s klientama od nějakých buď
Někdy je to od 7, někdy je to od 10, někdy je to od 11, někdy je to až odpoledne. A mezi tím se chystám přednášky, dělám reporty, vyřizuju maily, takže spíš taková ta pracovka, jo. No a potom večery, tak večeři mám většinou s Tomem, s manželem, takže se setkáváme u jídla, pak si vaříme čaj nebo cvičíme a pak si dáme červený brýle, otevřeme knížku a jdem většinou spát, pokud nežijeme nějaký intimní život nebo nejsme na nějakém výletě nebo prostě... Takže je to vlastně velmi jednoduchý. No, nemám žádný... Já nejsem takový ten člověk, který by si měřil, počítal kroky, dělal výzvy. Mít ty kroužky na těch hodinkách, odškrtávat si, tohle jsem všechno dneska zvládla. Jo. Uznávám metodu balit... Náš kameraman právě ukázal hodinky. Ukázal hodinky. Ale to je právě to, jak jsme každý dní. Třeba chlapům to taky vnímám, že chlapům to fakt jako vyhovuje. Mít to nalajnovaný, změřený, je to emocionálně tak nezežere, jak ženy, který... Jsou zvyklí být jakoby stabilní, zatímco my ženy jsme labilní. Přesně tak, přesně tak, dynamický, ano. No a, ale ten, kdo má tam tu moudře postavenou hranici, že něco měří, něco nechává, úplně jako v pohodě. A mně ještě vyhovuje metoda bullet journal, a to je to, že si prostě na každý den, buď večer to dělám, nebo když mám hodinku sama se sebou, třeba v neděli, tak si na ten týden naplánuju styčný body podle metody bullet journal a opravdu jsou to ty čtverečky, ale tím, že ty si tam naplánuješ i ten čas pro sebe, tím, že ty tam máš 7 až 8 ráno pro sebe, snídaně, sprcha, yoga, tak tobě se tam, protože si plánuješ ten den, aby se ti tam vyšlo všechno, nejenom práce, nejenom úkoly do práce, ale i úkoly pro sebe, což je to mnohem důležitější. Sebepéče. Sebepéče. A tím, jak si to naplánuješ, tak tam najednou máš to okno, hodinu volno, a jestli se ti cvičit nechce, tak nemusíš, ale máš tam to volno a tu psychohygienu si tam dáš něčím jiným třeba. Takže toto jsou takové moje návyky. Kvalitní spánek, předtím nějaký heřmánkový čaj, zkoušela jsem CBDčko, nemá to na mě žádný prostě vliv. Červený brýle, blokace červeného blokace modrého světla, nějaký každodenní prostě pohyb. Jo, u práce střídám polohy. Jo, teďka máme... Aby nebyly zádička, tak, krční páteř. Teďka máme e-book zadarmo, takže kdo přijde na Centrum návyku, tak tam je, jak podpořit zdravé workflow, jako co všechno super dělat, jak se ráno nakupnout, aby člověk nemusel vypít půl litru kafe. Jo, jo, jo. Takže takový jako úplně jednoduchý. Já nejsem ten typický prostě člověk, který by na to mohl psat knihy, jaký má jako návyky, protože jsem se odnaučila a už jsem... Já jsem jakoby sesadila z těch svých velkých nároků na sebe, protože do mých 27 let jsem měla vysoký nároky a taky to podle toho vypadalo mentálně. No. My jsme si, když jsme jeli ve výtahu u nás, protože Janička vlastně je od rána na návštěvě u nás, teďko jsme nebo točíme podcast, tak v tom výtahu jsme si říkali o otužování, že vlastně je to teďko trend a říkali jsme si jo a shodli jsme se na tom, že někomu to vyhovuje, ale někomu ne. A nám dvou ne. Protože jsme takový, že potřebujeme spíš zahřívat. A což je docela zajímavý, že a tím právě mířím i k těm zdravým návykům. Co bychom asi doporučili lidem je popřemýšlet si, stejně jako ty víš, co na tebe funguje a dělá ti dobře, tak vlastně, aby i lidé popřemýšleli o tom, jaký je ten jejich zdravý návyk, co pro sebe můžou udělat. A jestli třeba přemýšleli o otužování, tak to zkusit, jestli se na tom shodneme. A pokud přijdou na to, že to pro ně není, tak ale na tom nelpět a zase na sebe netlačit. Ale říct si, OK, tak prostě otužování není pro mě, stejně jako jsme si na to přišli obě dvě my dvě, protože já jsem taky tu chtěla držet. A pak jsem to musela pustit, protože jsem byla úplně zmrzlá a fialovou pusu jsem měla a necítila jsem, že mi to vyhovuje. Takže začít se naciťovat sám na sebe. Ano, a trošičku. Lidi, jak mají rádi extrémy, protože jsou vidět ty extrémy, protože očekávají, že od extrému jsou velký výsledky, tak vždycky začnou takovou jobovkou. Proč prostě nezačnou tím, že si očistí jídlo od průmyslově zpracovaných potravin? Třeba, nebo že si na sebe najdou čas, nebo že zajdou každý den, já zajdu do přírody. To, jestli mě tam něco napadne, něco si vyřeším, zvednu telefonát, ale... A já bych vlastně lidem teďka si řekla, navodila si mě tím cvičením, že... Mně v praxi moc pomáhá, to je nějaká coachingovská metoda, taková ta role toho pozorovatele. Já vždycky, a nevím, jestli to interpretuju správně, ale používám to tímto způsobem, já si vždycky říkám, podívejte se, kdyby jsi byla klient, tak podívejte se, Martinko, na sebe, na ten svůj den, jenom to pozorujte a teď si tam identifikujte nebo mrkněte na to, co by prostě v tom dni už třeba od rána, od toho, co vstanete do oběda, co tam prostě ta Martinka potřebuje udělat jinak, aby to ráno bylo prostě o trochu lepší. A oni řeknou, já bych potřebovala asi, aby
no aby mě manžel pomohl s těma dětma. Jo, ani se to nemusí týkat jídla, cvičení, ale třeba je to nějaký support mentální. Mm-hmm. Nebo no, kdybych vstala o půl hodiny dřív, tak já vím, že se třeba stihnu nasnídat. Nebo že si stihnu udělat snídaní do práce. Nebo oni si to tam sami krásně identifikují. V tom využívám ten coaching, který je úplně úžasný. Že to tam ten člověk najde jakoby sám. Protože terapeut, ať ví o mikrobiomu, ať ví o čemkoliv, leaky gut, ať ví cokoliv, ta kalkulačka, teď to napočítat, prostě kde to koupit, nejkvalitnější bio, já nevím co všechno, tak stejně v té praxi záleží na tom, co ten člověk je schopný žít. Mm-hmm. Je to úplně jedno, jestli já tam přijdu prostě s 30 certifikátama z kurzu, ale jakmile já s tím člověkem nepůjdu krůček po krůčku a on nebude schopný to dodržovat a já toho na něj dám moc, anebo začnu od úplně zbytečné stránky, kterou ten člověk ani teďka nepotřebuje. On si na sebe třeba jenom potřebuje udělat čas. Mm-hmm. Nebo kdybych se začala vrtat v tom jídle, tak opravdu lidi mají takovou mylnou představu o tom, že fakt ta zdravá strava je saláty. Chudá, maso. Saláty, mm-hmm. maso suchý, nedokořeněný, musí toho být málo, jo, takový zbytečný. A já jsem si myslela v té své sociální bublině, že už to tak není. Že už lidi ví, že mají mít plný talíř. Že se stačí prostě třikrát denně najíst, nebo čtyřikrát, klidně pětkrát, to je jedno, ale že tam má být plný talíř živý potraviny. Kvalitního jídla. A já už si myslela, že je trapný lidem v poradně říkat, co to je to kvalitní jídlo, pojďme to spolu rozebrat, ale oni to opravdu neví, anebo to ví, ale jsou zmatení. Protože na internetu se prostě informací. Přesně. Teď nějaká Instagramová hvězda tam něco na a přece by to mělo být takhle. Přesně. Že ty lidi tíhnou jakoby k okolí, mm-hmm. že se inspirují zvenku, jako kdyby to byli oni, ale přitom zapomínají, že oni v sobě mají ten vnitřní kompas. Mm-hmm. Přesně tak. A nebo ještě, co mě někdy mrzí, je, že ti lidi, kteří ví, tak to ale tak vedou proti sobě na internetu boje. A teď to publikum, pro který vlastně oni interpretují a prezentují ty názory, tak je akorát zmatený, protože se furt hádají o nějaký názor. A já často na kurzech v institutu učím, že nejlepší metoda, jak někoho učit a edukovat, jeho inspirovat. Prostě, a pokud on bude chtít, tak si vezme tu správnou informaci, musí mít nějaký kritický myšlení, zhodnotit si, jestli je pro něj, ale to je ta zodpovědnost. Já mám zase zodpovědnost, jestli tam nějaká moje třeba doktorka, kterou sleduju, teďka prezentuje, já nevím, smutíčka, tak já si sama musím rozmyslet, jestli jsem v situaci, jakou mám fyzickou zátěž, jestli to potřebuju, jestli mi to bude vyhovovat, jestli mi to chutná, jestli mi to, co to se mnou dělá. A pokud zhodnotím, že to pro mě není, nebo jsem to nedokázala uchopit, nebo možná tomu ještě nerozumím, tak to pro mě není. Ale stěžovat si na to, že něco nefunguje, každému to bude prostě vždycky fungovat jinak. Ale jo, zpět k té přehlcenosti lidi. Ztratila jsem nit, ale že neví, co je správně, že vlastně opravdu jsou zmatení, mm-hmm. přesně, jsou zmatení. Byť je to tak jednoduchý, byť je to tak zeptat strašně se sama sebe. Mm-hmm. Tak Martino, co ti vyhovuje? Protože to, co vyhovuje Martině, mm-hmm. nemusí vyhovovat Janičce. Mm-hmm. A to je asi to, co všema těma podcastama mm-hmm. vlastně já chci i sdělit těm posluchačům, že každý můj host není někdo, kdo vám říká nebo tlačí něco, dělejte tak nebo onak, ale spíš vás vedeme opravdu k tomu zamyšlení. Je to tak. Se díváš na těm tu kameru. Zdravým návykům. Já už vidím tu kameru taky. Je to tak? Mm-hmm. Ano. A my, jestli můžeme, Janí, udělat takový oslý můstek. Určitě. Já jsem se vytáhla jeden tvůj příspěvek na Instagramu a tam bylo. Ráda bych se naučila zdravě jíst, co na to potřebuji. Byla to zřejmě mm-hmm. otázka od nějaký paní. Mm-hmm. Nebo pána, spoustu ráda, lidí, takže prostě, paní. Ano, ano. A mohla bys nám to nějak rozvíst, co teda bychom doporučili na začátek, když člověk třeba vůbec nejí zdravě, jak se naučit jíst zdravě a co na to potřebuje? Jo, tak tam zrovna mám uvedený, že je selský rozum. Že opravdu pojďme zapojit ten selský rozum. Já jsem přesvědčena o tom, mám takový 4 pravidla, který lidi v poradně učím, že zdravá strava je přirozená, co nejpřirozenější. To je takový kliše, ale je to jako fakt pravda. Prostě salát je salát a tatranka je tatranka, co je přirozený. Všichni dítě selským rozumem nějakým způsobem vycítí, že tatranka nevyrostla na stromě a ten salát od někud vyrostl. Nebo že vajíčko a bramburky. Vajíčko, zase cítí tu přirozenost jakousi. Je to prostě ten selský rozum. A když takhle pojedete v tom obchodě a budete házet stereotypně do košíku, ty věci jste zvyklí
pro mlíko jste zvyklí tady. Víte, v jakém regále. Přesně. Vůbec se ani nedíváte, kde jsou jiné možnosti, jestli tam jsou třeba nějaká jiná zelenina, psi lidi mají nějaký stereotypy a nepřemýšlí. Zlozvyky možná. Zlozvyky možná. A ani nad tím nepřemýšlí, protože babička to kupovala, mamka to kupovala, tak já stejně pro toho pribíňáčka jakoby zajedu taky. A neptám se, proč nějak to neřeším. Prostě to tak bylo, od malička to tak dělám a pak jenom jakoby navážu. Tam je taky to riziko od rodičů, že jo, ty návyky, k tomu se možná dostaneme, možná. Ale takže selský rozum, přirozený potraviny, vybírat přirozený potraviny. Pokud to není přirozená potravina, jakože hořká čokoláda nevyrostla na stromě, tak co nejméně průmyslově zpracovaný. Prostě hořká čokoláda, poznáte hořkou čokoládu, která má takovýhle složení, prostě 4 řádky, a poznáte hořkou čokoládu, kde jsou 3 ingredience, které tam mají být. Zase co nejméně průmyslově zpracovaná, čím méně ingrediencí tam je, tím pravděpodobně to je obsahem té potraviny jakoby míň složek a je tím pádem jakoby přirozenější. Neplatí to u věcech jako nějaký mysli, kde je třeba 20 složek, ale jsou tam voříšky, vločky, různý druhy, ale to si myslím, že každý už jako vycejtí selským rozumem. Sezónní a lokální, jo, prostě na podzim jsou jabka, v létě jsou jahody, jo, to, co mi ta příroda nabízí, zase úplně takový jakoby selský rozum a pak vědomě snězená. To je ta čtvrtá nebo pátá. Přirozená, co nejméně průmyslově zpracovaná, sezónní, lokální, pestrá, jo, pestrá, skrz náš mikrobiom. Aby jsme nejeli furt to stejný. Ano, přesně tak. Kuřerejže. Přesně, ta kuřerejže, fitness. A protože ta příroda nám zařídila spoustu barviček, potravin, který mají různý fytochemikálie, já nevím, červená kvercetin, srdíčko cévy, zelená chlorofil, je tam oranžová karoteny nebo karotenoidy a žlutá a tak dál. A ta příroda nabízí spoustu právě tady těch informací, kterými můžeme sníst a můžeme doplnit všechno to, co potřebujeme. A pak ta vědomě snězená. No, to vědomě snězená, to je dneska možná jeden z největších kamenů úrazu, kdy se lidi prostě nezvládají zastavit. Drobí si na notebook, hltaj to, aby jim neutekla nějaký like. Jasně. A tím, jak to zhltnou, toto je častý téma v mý poradně, nebo v naší poradně, že to jídlo prostě hltaj, tím pádem to jídlo není správně strávený a tím pádem to ve střevech vytváří problém. Protože jakmile už něco nepromýslíš s těma amylázama, s těma slinama, nepokoušeš to, tak to do žaludku přijde v podobě, ve který to tam přijít nemělo. Mm-hmm. Tím pádem a pokračuje, že jo, 12-tník, tenký tlustý střevo a taky to tam nadělá neplechu. Takže tady mám napsáno, může to být někdy způsobený vlastně tohleto, rovná se, mám potom nadývání a plynatost? Určitě. Ten, kdo hltá, taky většinou jakoby ve stresu. A stres, myslím si, že tady v tom podcastu už to muselo zaznít stokrát, že jo? Prostě stres, aktivuje se ti sympatikus, který potlačuje slinění. Proto lidi ve stresu mají hodně jakoby sucho v ústech. Proto vždycky, když začínám podcast, tak slintám. Voda. Jasně. Takže vůbec, jakmile je zaplej, že jo, sympatikus, tak jde úplně do ústraní imunita, trávení, rozmnožování, jakási pohoda. To tělo, pokud je cíl přežít, protože sympatikus, kortizol, stres, tak to tělo potřebuje jako přežít, tak nemáš čas na to si něco pijánko strávit a tak dál. Takže ono se to vlastně podepíše i na tvorba slin, potom určitá enzymatická výbava, kterou to tělo, když ví, že zahajuješ to kousání, víš, že prostě když jíš, tak ono se podle toho i zařídí. Já teďka nechci sklouzávat nikam hluboko, ale prostě všechno to kaskádovitě na sebe jakoby navazuje. Všechno se všem souvisí. Přesně tak. Mm-hmm. A jakmile už to nezačne tady od pusy správně a jsme v tom sympatiku, nejsme v tom parasympatiku, v té pohodě. Kdy to tělo je sevřený v tom sympatiku. Přesně tak. Taky a je potlačená ta enzymatická výbava a projde to prostě tím žaludkem a projde to do toho střeva, tak jak to není prostě správně natrávený, protože ani nemůže, protože ty procesy nejsou zaplý, protože je zaplý ten sympatikus, který říká kašlu na jídlo, prostě kašlu na trávení, chci přežít. Teď utíkám nebo bojuju. No tak i ty střeva samozřejmě na to nějakým způsobem zareagují, protože tak vzniká, nevím, plynatost, SIBO, bakteriální přerůstání, toto mývají i hodně bulimičky, který samozřejmě z s gastrointestinálním problémem komplexně mají prostě problém, protože jakmile něco zvracíš,
Já mám za sebou teda taky poruchy příjmu potravy a kdyby mě někdo řekl, že to není jenom tak, jako že dáš jabko do košíku a pak je vezmeš zpátky, jakože něco sníš a vyzvracíš, ale s tím si vyplácáš právě tu kyselinu chlorovodíkovou, která aktivuje spoustu enzymů, které jsou důležitý pro to jídlo. Ta obnova není až tak jako rychlá, takže když cokoliv pak už sníš, nedokonale se to stráví, pokračuje to do střeva, ve střevě na to zase špatně zareaguje mikrobiom, ty bakterie, vzniká tam určitý přerůstání bakterií, nebo... Takže ty holčiny potom mají bolesti břicha, nebo špatně jim to tráví celkově? Jasně, jakmile, já se omlouvám, že se cyklím, když tak mě trošku kouču, ale když jsme u těch poruch příjmu potravy, tak ano, jakmile prostě pravidelně zvracíš, tak ti ten trávící trakt nefunguje správně dlouhodobě. Tím pádem je ti zaručeně blbě, seš nafouklá, buď máš průjmy, zácpy a pak už, jak už je narušená ta, narušený to od žaludku až ke střevům, tak pak už vznikne spoustu intolerancí, senzitivit, no to nadýmání, už se to pak jakoby jenom cyklí a vznikají určitý potřebný restrikce v tom jídle, který ty holky zase uvádí do dalších pravidel a je to takový jakoby začarovaný kruh, takže tam taky jako samozřejmě začínáme velmi opatrně. No. Takže vlastně i ty skrz tu svoji vlastní zkušenost dneska moc dobře víš, jak pracovat, když úplně takhle zase odbočíme, ale to je v pořádku, my to tady rozvíjíme, pak nám to bude dávat celý komplex, protože o tom je to centrum návyku, o tom jsou ty zdraví návyky. Takže vlastně za tebou chodí klientky, co mají poruchy příjmu potravy, jako je anorexie, bulimie, záchvatový přejídání. A ty se dokážeš cítit nejenom do toho, jak to vypadá skrz tu zdravou výživu, ale i do toho, jak jim to šlape v hlavě. Co je třeba taková nejzásadnější věc, co by ty holčiny, co by těm holčinám mohlo pomoct? Jenom třeba jedna, dvě věty. Tyjo, jedna, dvě věty. No, oni já chápu, že je to jako obsáhlejší. No když už přijdou k nám, tak většinou vědí, že mají problém, což je úplně to nejzásadnější. Jakoby zvědomit si a přiznat si, že ten problém mám. Jak ten problém si přiznáš, že ho máš a chceš ho řešit, tak už se to potom řeší mnohem lépe. A vlastně taková sranda je, že oni většinou přijdou řešit ten jídelníček, ale my to bereme, my zase odstupujeme od toho jídelníčku a řešíme to vlastně, proč se jim to děje. Takže ta první věc je opravdu uvědomit si, že máme problém. A ta druhá věc je, tyjo, já se teďka snažím vybavit někoho, s kým teďka to mluvím, každý je prostě jiný, takže... Individuální, takže já ani nevím, co bych poradila obecně. Obecně je to, že chtít na sobě pracovat a být trpělivá, identifikovat si ten problém toho čertíka v té hlavě a třeba u bulimiček nebo u emočního přejídání, tak tam se dostáváme... U dívek, který to trvá dlouho, nebo u žen, kterým to trvá dlouho, tak už se dostáváme i k tomu, že je to jejich zlozvyk. Posedlost? No, zlozvyk. Že třeba, když se podíváme na ten jejich celý harmonogram, tak oni se emočně přijídají, když jsou sami. Protože když jsou zvyklí, když nikdo není doma, tak prostě, nebo když nikdo nebýval doma, oni tehdy byli ve stresu, zajídali nějaké svoje třeba neprožitý emoce, nebo zajídali nějaké nevyslovené věci a tak dál. Ale postupem času už tam ty věci třeba nejsou, ale oni se pořád emočně přejídají. Takže je to vlastně ten zlozvyk, takže je ten to špatný návyk. A vlastně, no... Ty ženy, převážně teda ty bulimičky, tak vlastně říkají, jo, prostě klapnou dveře a to je takový to lednička. Jo, že jsou najednou sami a vždycky, když byli sami, tak se chodili prostě přejídat a i teďka mají rozdělanou práci, nemají vůbec hlad. Ale klapnou ty dveře. Přesně. A oni mají ten prostor, nikdo to neuvidí a zase sami sebe můžou nějakým způsobem takto jako směřovat. Takže my třeba, jsou to úplně jednoduchý věci, já nejsem psycholog a vždycky všem říkám, nejsem psycholog, jsem koučka, mám základní kurz a mám hlavně vlastní zkušenost, takže proto vás chápu a proto vám můžu dát na to nějaký vhled, ale pokud byste to chtěla řešit hodně hluboko, tak je potřeba vyhledat odbornou pomoc ještě. Většinou jim stačí, jak spolupracujeme takhle, ale lidi, kteří to mají třeba 15 let, tak spolupracují už s psychiatrama a tak. No a u hodně bulimiček, tak jsme tam lámali tady ty zlozvyky, že když jsou sami, co udělat místo toho? Ne, že jenom nedělat toto, ale co udělat místo toho? Takže jste sami, co uděláte? Vypadnu ven do přírody, prostě mezi lidi, třeba, jo? Takže i si vlastně identifikovat tady ty
záchytný body v tom dni, kdy se jim to děje. Třeba to záchvatovité přijídání, anorexie, to je zase něco jiného, že jo? Ale toto je taková... Tyjo, teď mám dejavíčko, mně přijde, jako kdyby jsme se takhle bavili. Asi jo, ale takhle my jsme si povídali hodně o tady těch všeobecných tématech, protože si voláváme často, když se nemůžeme vídat, protože Praha a Brno, sice to není konec světa, ale přeci jenom jsme se pár let neviděli, tak si aspoň voláme. Mm. A myslím si, že tady to téma spolu občas probíráme skrz klienty, že třeba si sdělujeme některé věci a myslím si, že tohle jsme možná spolu diskutovali ohledně posedlosti kontrolou, že já jsem ti sdílela nějaký případ z coachingu, ty mě zase s těma svýma klientkama a že jsme se takhle možná proplítali. Možná. A mě to teď hází zpátky do těch, a krásně to navazuje i vlastně na tady tu problematiku poruch příjmu potravy. A ty vlastně ty ženy nebo dívky učíš nový zdravý návyk. A ta otázka, když jsme se vlastně, jak jsme to hezky takhle rozvinuli společně vždycky, to jsou hodiny a hodiny, nicméně dneska to dáme do té hodiny, tak vlastně ta otázka zněla, ráda bych se naučila zdravě jíst, potažmo. Ráda bych si vytvořila zdravý návyk, co na to potřebuju. Takže vlastně je to například to, identifikovat si konkrétně, co v tom dni, nebo co mi spouští třeba záchvatový přejídání, nebo to, že ujíždím, nebo se vymlouvám, že nemám, to nejde. Čas, nestíhám. Tak. Jo, ten problém, pojmenujme ten problém, který kazí tu celou rutinu. Často se to lidem stává večer, že jo? Ráno snídaně toto zvládnu a pak večer to prostě pokuním. Jedu jak drak a večer mám klid. To, jo, přesně. Takže, jo, co? A teď řešíš přesně to, jakoby bolavý místečko a většinou, jak už nasadíš, tak to jede. Většinou, jak už ten člověk se jakoby odrazí od něčeho, co si dokáže představit, že ten každý den bude dělat a že mu to takhle bude fungovat, tak pak už se to jenom nabaluje, jenom to zlepšuje. A ty jsi mě zeptala, já jsem tě zase přerušila, co udělat pro to, aby jsme si vybudovali ty správné návyky? Mm-hmm. To byla úplně ta základní otázka. My jsme se vlastně dostali přes to jídlo, přes těch 5 důležitých věcí, právě k těm poruchám příjmu potravy. Pojďme se zase vrátit prosím pomalinku k těm věcem. A to je to jídlo, že jsi říkala, pestrý, kvalitní. Přirozená, co nejméně průmyslově zpracovaná, pestrá, vědomě snězená. To bylo to vědomí jezení. Ano. Ano. A k tomu právě jsme se dostali přes ty poruchy příjmu potravy. Ano. A teď jsme u těch zase zdravých návyků. Mně se i to téma líbí, protože Janička, Centrum návyků, patří to k tobě, pomáháš lidem. A myslím si, že i celý tady ten podcast se ponese v duchu a nese se v duchu těch zdravých návyků. Na webu emočnituk.cz jsou mimo jiné ke stažení e-booky na tohle téma. Janí, já mám na tebe ještě další otázku, jakoby celý takový shrnutí těch dnešních zdravých návyků, co tady společně probíráme, a to je, co bychom doporučili, nebo co bys doporučila lidem jako ten zdravý návyk, s čím začít, anebo co do toho svýho denního režimu implementovat. Mm-hmm. A pojďme si to rozdělit na stravu, pohyb a péči o sebe, nebo mindset, jinak řečeno. Dobře, tak co se týče, třeba kdyby lidi po tomhle tom podcastu začali aplikovat jenom tady těch, já nevím, pár pravidel, které si teďka zhrneme, tak věřím, že se začnou dít jako divy. Takže kdyby jsme si vztáhli pro děti, pro dospělí třeba těch 5 pravidel na jídlo, jo, strava, nějaká pravidelnost, jestli to bude 3 nebo 5 porcí, to vždycky záleží na tom, kdo kdy vstává, kdy chodí spát, jestli snídá, kdy snídá, holky, folikulární fáze, luteální fáze, prostě to už je potom individuální a taky záleží na kontextu toho jídla. Jestli tam víc tuků, méně sacharidů, většinou vysokosacharidová strava má svačinky, vysokotuková strava nemá svačinky, je to logický, proč člověk vydrží díl sytej. Takže každý, ať si nacítí, je pro mě snídaně, svačina, oběd, svačina, večeře, nebo je pro mě snídaně, oběd, večeře, nebo to může být i snídaně, oběd, svačinka, večeře. Je taky, i mistr tesař se někdy utne, je potřeba to prostě vyzkoušet, ale zvolit si nějakou pravidelnost, která pro každého bude žitelná. Je pro mě žitelný snídat dopoledne a ještě si udělat čas na svačinu? Pro mě osobně ne. Pro někoho je to potřeba, protože je od 5 na nohách a nedokáže si představit, že potom je od 6 od snídaně do oběda prostě hladnej, nebo si nedokáže představit, že snídá až v 9, když už od 5 má prostě makat. Takže každý si to stáhne na sebe, takže nějaký řád. Každý to jídlo musí být výživný.
Výživný znamená, že nás musí zasytit, není to prostě okurka zrní roztahaná pod dětským talíři. Je to jídlo, které je sytý a má většinou všechny tři složky bílkoviny, tuky, sacharidy. Nemusí tam být hrouda těstovin, stačí tam třeba plácnu takovej den, jo, si zkusíme třeba ráno, by to mohly být nějaká vaječná omeleta, mohl by tam být kousek žitného chleba s máslem a kopec zeleniny. Když mám ráno zeleninu červenou a zelenou, odpoledne tam dám, co třeba dám tam nějaký... Žlutou, dám tam nějaký zelí, nějaký ferment a zase je tam bílkovina, tuk, sacharid. Ráno byly vajíčka, živočišná bílkovina, na oběd může být, já nevím, v tempeh, může tam být nějaký sýr v salátu, jo, může tam být trošku to obměňovat, takže to je ta pestrost. Takže mám já během toho dne pestrost nebo mám ráno, večer chleba s máslem a se šunkou a k tomu okurku. Jo, ty stereotypy, trošičku to zrušit. Takže je to řád, je to pestrost, je to výživnost, nutriční hodnota. Nekoukám jenom na kalorie, koukám na tu výživu. Jo, co mi dá těstovina? Co mi dá těstovina a co mi dá, já nevím, pohanka. Těstovina bílá, pšeničná mouka s ničím, pohanka, co mi může dát třeba pohanka. Na druhou stranu těstoviny nejsou špatný, ale prostě zase pokud padnu do toho stereotypu, budu to mít každý den, tak se to stává jako ten takový zlozvyk. Takže pestrost a nutriční hodnota, ta barevnost. Však, jak jsme si říkali selským rozumem, člověk prostě mrkne na brokolici a mrkne na rohlík a ví, co je živý a výživný. Mm-hmm. Takže selský rozum zapojit do té stravy. A nepočítat jenom kalorie, ale opravdu i ty vitamíny, minerály, přesně, vlákninu. Jo, koukat na to jako na tu živou informaci, na kterou to moje tělo nějakým způsobem reaguje. A taky nás tady ta živá, přirozená strava úplně jinak zasytí, protože jestli si dám croissant, tak mám za hodinu hlad. Jestli si dám vaječnou omeletu s chlebem žitným, tak prostě nepotřebuju na další 3-4 hodiny jíst. Takže, jo, takže ono potom se aj zdá, že nebo často si lidi myslí, že po té zdravé stravě budou mít třeba hlad, protože to je chudá strava, ba naopak, to je velmi výživná, sytící strava. Chudá strava jsou tatranky, vlnky, čokapik, syniminý z mlíce, to jsou všechno prázdné kalorie, které vám jenom projdou. Je to nějaká energie, kterou to tělo opticky jako potom na sobě bude mít nalepenou. Ale budete vypadat jak ten, jak ty kuličky. Když si dáte kuličky, budete jak ta kulička. Ale jako potom člověk prostě rozhozený i hormonálně, furt rozhozený, furt chutě, furt nedojezený. Takže to jídlo musí být výživný, pestrý. Nebojte se najíst, to je základ. Potom a zdroje bílkovin, tuků, sacharidů střídat. Živočišný rostlinný oleje, jo? Není živočišný tuk plný cholesterolu špatný a rostlinný tuk nenasycený kyseliny za jakoby spása světa. I omega 6 nadbytek způsobuje záněty, i nadbytek těch různých živočišných tuků může být pro určitou skupinu prostě problém, takže střídat to. Jakmile to mám pestrý, tím pádem zajistím to střídání těch potravin a těch různých zdrojů, pak jsem prostě v cajku. A podívat se na to tím selským rozumem. Takže toto je jakoby strava. Co jsem ještě neřekla o té stravě? Jasný. Vědomně snězená a ne, dobře rychlosti. Upravená. Dobře upravená. Prostě když už si nakoupím ty zdravý kvalitní potraviny, tak to nemusím vymáchat v omáčce a v oleju, ale prostě dobře si to živě připravím a sednu si k tomu a vědomně si to sním. Nespěchám. Jo. Nejsem parasympatikus. Někde ve včerejšku nebo v zítřku. Tak. A když jenom tady tento základ, který stejně každý ví, jenom ho potřebuje nějakým způsobem začít žít, bude to třeba z začátku na 30%, pak na 50%, pak na 100%, ale začít to žít, tady ty návyky ohledně jídla. Úplně jednoduchý, vůbec jsme se nebavili o tom, co, kolik, čeho, pro koho, jestli toto eliminovat. Ne, tady ty jednoduchý návyky, když člověk začne žít, začnou se dít velké věci. A jak už člověk dobře začne to ráno, tak už to pak nechce pokazit ten další den. Potom, co se týče pitného režimu, jo, spoustu lidí zjistí ve 2 odpoledne, že ještě nepili. Takže pít kvalitní vodu, čaje, bylinky jsou taky moudrá věc. Můžou to být i klidně zeleninový ovocný šťávy, smutíčka, ale zase nedělat z toho spásu světa, ale udělat to jako součást toho dne, nepostavit všechno zase na těch smutíčkách. Takže pitný režim, co se týče pohybové aktivity, mít každý den přirozený pohyb anebo aktivní pohyb. Ale mít to tam ten každý den. Buď jdu na procházku, nebo prostě ráno začnu jogou. U práce střídám polohy,
udělám si to prostředí, takový jsem byla u vás, že jo, udělám si to prostředí tam. Oni tam mají hejbací židličku, polohovací stůl, my to taky máme doma i v centru návyků, protože když někdo 8 hodin denně sedí u počítače, tak prostě potom se nemají divit ty karpály a bolesti zad, bolesti beder, kyčle, kolena, přesně tak, povolenej, že jo, kor. Takže udělat si to prostředí i toho dne, i v rámci té práce, měnit polohy toho sedu, stoupnout si, čupnout si, protáhnout se. Jenom když si vzpomenu. Já jsem třeba dlouho měla na lístečku, na notebooku napsaný narovnej se. Protože jak pracujete a soustředíte se, tak tam skončíte takhle u toho, že jo. A mám tam cedulku a ten návyk, potom jsem si tak zautomatizovala, že už automaticky si sedám a klientky vždycky se tak rovnají a říkají, vy jste strašně narovnaná. Já říkám, to už je můj návyk vybudovaný. Protože, zdravej. Přesně tak, protože už jsem to dělala za pomocí lístečku každý den. Je to blbost, ale potom se to podepíše. Jo, kapka vody kape na beton a za 10 let tam udělá díru. Takže jestli někdo 8 hodin denně bude sedět u počítače, tak těch 10 let uteče jako voda, prostě hrb na zádech a pak už se můžou fyzioterapeutky zpřetrhnout, ale jen tak to nepůjde. No, takže pohyb. Choďte buši do fitka, jestli vás to baví. Choďte prostě na zumbu, pokud vás to baví a pokud jste schopni to žít a dlouhodobě vám to bude přinášet tu zpětnou energii. Já nevím, štíhlost, vitalitu, prostě funkční tělo. Pokud někdo... Energii celkově, že se budete cítit tak, dobře. Přesně tak. Zase pokud je to technicky správně a přináší to ten dlouhodobý efekt. Pokud se zamyslím nad tím, že tak, jak cvičím, tak mě akorát bolejí prostě záda, nevidím žádný výsledky, tak zase vezmu to do svých ruk, tu zodpovědnost a řeknu si, aha, kde dělám chybu. Prostě potřebuju opravit techniku, potřebuju úplně změnit pohyb, potřebuju to dělat víc. Nebo to dělám jenom kvůli tomu, že to vidím, že to dělá někdo jiný. Přesně, přesně. Je tenhle cíl můj cíl, přesně tak, no. A takže to je ten pohyb, to je ta strava, ten pitný režim, spánek. Obrovský spánek, ten melatonin, ten hormon tmy nebo spánku, takhle jakoby blbě řečeno, tak on reguluje imunitu, reguluje trávení, celý mindset reguluje, protože ty kognitivní funkce jakoby podporuje tu paměť a regeneruje ten organismus, že každý zná, když se blbě vyspí, že jo, jak se cítí, jak ho všechno bolí, je takový oteklý ještě, neví, jestli má hlad nebo chuť, jo, je to. Takže spánek takový taky a priori. Jenom kdyby v dnešní době lidi začali dobře spát a dlouho, jak potřebují spát. Zeptejte se sami sebe, spím já 8 hodin denně? Co dělám před spaním? Koukám do mobilu, koukám do počítače, koukám na televizi, anebo prostě čtu knihu, mám bloklý modrý světlo a prostě jsem v klidu. Nebo když usínám, tak mě jede ta hlava, ty myšlenky. Co já musím udělat pro to, abych fakt jako si ten spánkový rituál, tu spánkovou hygienu zlepšila? I tím spánkem je ten celý život, i ta motivace, i ty výsledky, i to hubnutí mnohem snazší, protože člověk nemá rozhozený hormony. Melatonin rozhazuje, grelin, leptin, to jsou hormony hladu a sytosti, takže proto lidi, kteří mají spánkovou deprivaci, tak buď mají přehnaně i chutě na sladký, anebo naopak takový nechutenství cítí. Takže to je ten spánek a přijímat. Ještě ten mindset, jak jsi zmiňovala, tak my už jsme o tom dneska mluvili. Přijímat věci tak, jak jsou. Pozitivní myšlení. Přijímám i v našem hodnotovém žebříčku tohle je jako katastrofa, tak já přijímám, že ta katastrofa se teďka děje. Si. Přesně tak. Dám si na to prostor a pak si řeknu, OK, tak co s tím teda? Ano, ano. Mám den na hovno. No, to jsi nečekal, že ti řeknu, když ses mě zeptal, jak se mám, co? Mám den na hovno. Úplně na hovno. Jo, jo, a jakoby to. Dovolit si to. A návyk mě to v životě moc pomohlo. Jakmile se člověk začne projevovat autenticky a začne vytvářet tomu druhému i možnost, aby i on se projevoval autenticky, tak je to obrovsky léčivý. Nevznikají domněnky, nevznikají prostě takový nepochopení. Pokud se člověk rozhodne projevovat autenticky a ten druhý mu vytváří a to jeho okolí se naučí taky projevovat autenticky a vytvářet zároveň prostor pro to, aby se lidi vyjadřovali autenticky, tak je to obrovská jako léčivá souhra, takový pocit prostě svobody. Není tam to ego, kdy nadáváme teď nás, že po cestě jsem vytroubil nějaký chlap v autě. Ty jsi mi říkala, že kdybych nebyla takhle naladěná. Já jsem se za ní chtěla rozjet. Ale taky prostě, jo? Pustím to. Byl autentický, já taky. Jo, to jste u toho nebyli, ale do Marti ten chlap málem narazil prostě. Tak jsem ho vytroubila. Tak no. Ho vytroubila. Má se naučit jezdit. A prostě
pustit to, nebrat to jako chuligáne. Svoje selhání, nebo jako, že on je totální tenhle ten, ale prostě říct si, OK, tak zkušenost pro mě, zkušenost pro něj, ale jdeme dál. Mm-hmm. Takže krásně to říkáš, Jení. Přijímat. Autenticita, přijímat. A mně se strašně líbí věta a podle ní i se snažím fungovat, nikdy mi to nejde, a že kdyby si věděla, že všechno, co se ti dneska, zítra a celý život stane, se děje pro tvoje dobro. Jak by si na to jakoby reagovala? Protože to je moje mantra. Nekecej, víš, to bychom propojený. A protože klienti často vždycky mají takový ten aha moment, když se mají pocit, že prostě ta situace, ve které jsou, tak prostě bude do konce života. Je to takhle, je to prostě hrůza, nevím, vyhodili mě z práce, rozvádím se, přibrala se, jo, přesně tak, někdo umře. Někdo řekl ho podvést. Ano, ano, ano. A teďka, když jim tam hodíš zpátky tu otázku, že už se vám někdy takový průšvih stal nebo podobného rázu, tak podobného silného rázu, třeba pro někoho může být fakt průšvih, nedostal jsem se na školu. No a pamatujete si nějakou podobnou situaci, ve které jste se cítili fakt jako blbě? No a jak dopadla, nebo díky té situaci jste teďka třeba tady, nebo tam, jo, a když si člověk dokáže zpětně vlastně říct, já si dokážu zpětně říct, že jsem se nedostala na tu výšku, na kterou jsem jedinou chtěla, ale teď dělám to, co dělám, a kdybych se tam dostala, tak možná teďka dostudovávám a neměla bych to, co teďka, přesně tak, ale předtím to pro mě byl prostě průšvih. I lidi, kteří opouští nějaký vztah, je to pro ně konec světa, ale potom mám klientky, které se třeba fakt jako rozvádí, rozcházejí a tak dále, tak zpětně, až se vidíme za pár měsíců, tak říkají, že to bylo nejlepší rozhodnutí pro obě dvě strany, protože teďka můžou být šťastní. Takže i si pokládat tady tu formulku nebo mantru, každý jakou kdo chce, všechno, co se mi teďka děje, se děje v můj prospěch. Takže když budu vědět, že to, co se mi teďka děje, se děje v můj prospěch, tak musím reagovat tím přijímáním, protože prostě se to děje v můj prospěch. Protože i když vím, že teďko je to na nic, nebo to fakt bolí, tak vím, že potom uvidím to, co mi přinese to ovoce, který já sklidím. Mm-hmm, ta zkušenost. Někdy to člověk prostě může vyčíst v knížkách, ale jak si to neprožije, tak to nemá vůbec ty koule. No, přesně tak. Nádherně jsi to řekla. Takže Jení, to bychom měli dneska zdravé návyky. Teďko jsme řekli, jaký zdravý návyky bychom si mohli nebo doporučili. Jak si krásně zmínila, že když lidi tohleto implementují do života, tak uvidí, jak se jim to radikálně změní. Že tam nebudou ty výmluvy, proč to nejde, nebo že to jako fakt nejde, ale opravdu se budou chtít snažit. Tak tady ty stravovací, pohybovací a sebepečovací návyky jim rozhodně k tomu pomůžou. Mm-hmm. Já si myslím, že 100% ano. Jo. Jení, děkuju. A mám na tebe ještě poslední otázku, kterou právě pokládám od minule. A pozor! A ta otázka zní, že kdyby byla na světě nějaká věc, kterou bys mohla změnit, co by to bylo? Kdyby na světě byla nějaká věc, kterou bych mohla změnit. Já sama na sobě. Buď sama na sobě, anebo jakoby, jako celek. Jako celek. Aby lidi byli schopni věci přijímat takový, jaký jsou. Pak to tu atmosféru může radikálně prostě pročistit. Nelpět, nechat to prostě takto, jako je, jako přijímat tu situaci. Takovou, jaká je. Kdyby jsme fungovali tady v té atmosféře, protože tím se změní spoustu věcí. Ne, nebudeš na věci chlpět, nebudeš mít očekávání, jo, nebude tolik zklamání, nebude tolik prostě diskomunikace. Úzkostí, přesně tak. Takže si myslím, že to ovzduší by se jako hodně utřepalo. No. A začne každej od sebe, jo. To jsi řekla moc krásně. A ty seš ta, která to, co říká, tak tím inspiruje, protože to i dělá. A takhle já tě vnímám, protože já vím, čím jsi s čím prošla. Známe se už dlouho i vím, co se kdysi dělo, co se třeba dělo nedávno. A ty seš ten člověček, který opravdu můžu říct, že říká a žije to, co vlastně říká a žije to, co říká. Já jsem to do toho zamotala. Ale je to tak, chápeme se. Děkuju. Nic není stoprocentní, ale každý dělá nejlíp, jak umí. Nádhera. Jení, já bych ti chtěla moc a moc poděkovat za dnešní podcast. Byl plný zdravých a ozdravovacích návyků a doufám, že to doplulo zase tam, kam mělo a že si z toho každý vezme to dobrý, co potřebuje. A moc krát ti děkuju. Já moc děkuju za pozvání.
Slyšeli jste Emoční tuk podcast s Janou Zahradníkovou. Mějte se moc krásně.